Čauky mělky na zelený lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás u Resident Evil 5, zkrátka u Resident Evil 5. A v tuto díle se vydáme s Chrisem do Afriky, kde už není jeho oblíbenou, teda taky samozřejmě věrnou kolegyní Jill Valentine, ale jaksi africká holka Shiva, takže holka z Afriky, když jsme taky v Africe, bodeť ne. Nevím, jak to přesně bylo, ale mám za to, že v nějakém díle prostě Jill přišla na temnou stranu k Veskrovi, ne s vlastním přičiněním, a že ji musel zabít, nebo já už nevím, jsou to jenom takový konspirační teorie, proč už Jill není mezi živými. A nezdálo by se to, ale té viruse z Raccoon City přesunul do Španělska a potom i do Afriky, kde by to člověk nejméně čekal. Jedná se teda bohužel o nejslabší díl série, protože tady nejsou nějaký takový ty lekačky, jako že byste neměli vědět, prostě, že by tam byl ten strach, co vás čeká za dveřma. Tady totiž bude taková ta Sahara a většinou spíš akce, takže i podle mě je to takový nejslabší díl. Ale jinak nevím, jak bych to zhodnotil jako postupně, který díl je nejlepší a který nejhorší, ale tu ten je nejhorší, rozhodně, je to mezi. Je, ale já to chci hrát ve začátku, já chci novou hru samozřejmě. No, tak asi budu muset nějak začít znova, ale to se nějak začnu. Jo, tady by to mělo být. Jo, vyberu kapitolu a prostě pojedu od začátku. Amatér, jasně, říkám. Nebudu si nějak fandit, protože víme, jak to dopadlo v Resident Evil 4. Už jsem myslela, že jsem se naučila nechcípat, ale pak se to nakonec stejně ukázalo, že já jsem schopná chcípnout, i když by většina normálních lidí nechcíplo normálně. Do háje. No, tajmeru se dostane zkrátka všude. To víte, pokrok nezastavíte. Ale pokrok neznamená nutně, že to musí být lepší. Což teda... Což si vše teda jasný, protože už to ztratilo všechno, co dělalo Resident Evil. Resident Evil. Teď je vědět, že se tam objevila nějaká temná síla. Já vím, že je to nějaká ta extra velká ženská, ale depa, to bylo ještě dávno před Lady Dimitrescu, to ještě není ona samozřejmě. Nějaká chujka, co to do nich naprala a pak prostě začal být nakažen. Takhle z toho celý tam nějak vzniklo. Je, pardon, jestli jste něco zaslechli, tak se jenom otevřá aplikaci, protože si takhle aspoň můžu zjistit, jak se kdo jmenuje, jak to celý vlastně v těch hrách je. I takhle zaběhu. Tak Resident Evil 5, kde pak to mám? A takhle mi to aspoň ta kamera ten obyčejný foták snímá líp, že to také světlejší. Jo, netrvalo to dlouho, co korporace Umbrella prostě upadla. A nějaký teroristický... Ale vznikly nový teroristický... Ne, teroristický. Teroristický útoky, to je z Africe, jasně. A pořád říkám jasně, ach jo. Panika se rozšířila, jasně. Neříkej to jasně! Já tu ženskou zabiju, ona pořád říká jasně. Je, teď koukám, že jsem udělal menší čibičku, že chronologicky před Resident Evil 5 je Resident Evil Revelations, protože tady je to napsané chronologicky, jakže to je. Takže chybička se mnou udělá. Welcome to Africa. Vítejte v Africe. To je... To jen taky, že se ta Sheva. To z nějak jméno pro psa, nevím proč. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination. Jo, tady to je. Tensions are running high ever since... Moja spala z útesu, Joe, tady to čtu. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see... Jo, nějaký Wesker udržel naživu, jasně, no. That's why I'm your partner. Takže v tuto díle je blondětá, já jsem říkal, proč vypadá jako Anna Faris, jo, Extra Giant, no 175, ta není zase tak taková jako bubrině.
Jako je to větší ženská, to nemůžeme kecat, to je pořád, je to reálná výška, ne ty 2 metry, co tam byly. Nic, promiňte. No jo, ty jsi si vzpomněl na Jill, co? No, no, už to nebude, co to bývalo. Ale ty nejsi rasista, takže nějakou holku z Afriky to nebude problém, nebo jenom, ale bude to taková, jako typ taková avatarka, nevím, komu se to připomíná. No, když se někde bude nějaký blbec s týma tentononcema, tak můžete být třeba v největším zapadákově a dostane se to všude prostě. Už je 6 minut v Peru, ani jsme nezačali. I have a job to do, and I'm gonna see it through. Mám práci a tou si musím projít, jo. Práci, už víš jakou, hele. Ten je nějaký soklan u těch nakažených, to je mi úplně jasný. Proč tam píšu, že se to nečítá jasně? Jasně, prosím, z 1966 osoba Spencer a James Marcus a Edward Ashford, něco to, já už to nestihla. Fakt, nebudeme kecat, tohle nevypadá jako Resident Evil ani za boha. Chris here, coming in loud and clear, Kirk. Yes, we read you. Tu to fakt běží úplně v cajku, plynule. Zase říkám, že se opět jedná o torrent. Žádná celková verze, teda ne celková, to říkám, jako by to byla demo verze nebo něco. Tím jsem chtěl říct, že to není žádná původní verze, že je to zase jenom skopírovaný, ale o to máš ve čtvrtek. Tak to můžete úplně takhle v poličce stáhnout z provozu z toho torrentu. No, o tom až víc, já chtěl zase něco mlejt okolo a říkám, na to bude čtvrtek, teď nás tady zajímá nějaký řezník, či co? U kterého si ale máme vzdenou zbraně. Jasně, Kristen už moc dobře ví, začít to loket. Teď to přece už zná od roku 1998, ne, co to začalo v tom síle. Ale má o tom šíva potuchy? To se dozvíme v zápěti. Chris Redfield. Ještě já nesnáším ten ruský příšerný dubbing. Ale ten já nesnáším a nikdy to vůbec nemá nic společného s nějakou situací. No to tu vůbec nejde, ale že ten dubbing je prostě... Že to drásá uši. Dobrá, jste oba tady, pojďte. Mně se, jak řekl, kam se vybavil ten text od Nightwish z Elanu, come taste the wine, pojď uchut nad víno, tak jo, máš, že to tam je. Hedva, tudy. Jak my jste sem přišli, my jste se vrátit tak domů. To je sice hezký, ale... Když se jim tak nic neodradí, že jo, ne? Když už jsme sem vlezli, tak co? Zpátky nemůžeme. To já taky ráda říkám s oblibou. Takový to, když se mi někam nechce. Ale prostě tam musím být, ať chci nebo ne. Tak takový, když už jsme sem vlezli, tak zpátky nemůžeme. A tady to platí tuplé taky, co já mám plný. Jak se to stalo? No jednoduše, protože už to hraju od začátku po několikátý, tak je to jasný. Jep. To jsem nechtěla, to jsem nechtěla. Sakra. Aha. Zase, když jsem se opět jen tak koukal na nějaký videa trošičku, na nějaký ty fotky z toho, tak najednou zase v první chvíli tohle zase opět není Resident Evil, první dojem. A pak, co je tohle co za chuťku, to já neznám, kde je jako nějaká zálejší postava, třeba Jill Valentine, ta tam vždycky byla s Chrisem, ale netušila jsem, že spadla u Sutresu. Tak kecáte, že? Musíte najít chlapa, co se jmenuje Irving. Je to náš vůdce, Irving. A nemáte tu ženskou za Irvinga, já si myslím, že ten Irving je ženská. A buďte tam opatrní. Já vím, že ona vůbec neví, o co tady celkově vůbec jde. Jo, teroristický útoky. Jako běžná věc, ne? Někde. No jo, Afrika není jednoduchá země.
To je buď prostě ten hlad, tyhle ty věci, různý věci už bez tak. A teď ještě do toho nějakej té virusu, tak tě mi píše, ne? Jen hurá do toho, budete to udělat ještě lepší, ne? Ironicky samozřejmě. Přestaňte mi tam psát ty krámy laskavě. No tak dobře, když mi to tam zpete, no tak teda hold jo, no. Ježišmarja, a je to tady. Teď se tu následně motám. Aha. Počkat. Jo. Tak by že tady musíte hlídat musí u obou. Jak i ten stav zdravotní, ty lékárničky, prostě všechno tady musíte hlídat, což je teda někdy fakt šílenost. A musíte hlídat, aby on taky partner nechcípnul. Což je taky zase opět další nevýhoda. A co se dá dělat? Už to tak jednou vymysleli, už to vydali. Tak to nebude změnit. Tak jo, teď si to vezme. Ona třeba... No jo, to se musí na to přemýšlet. Kdo co a takhle. No tak jo, zase to necháme vzít. Jasně, fakt musím pochválit tu plynulost. Slyšel jsi to? Šlo to z té budovy. Tak jo, pusťte mě tam. Proč je těch načítacích screenů musí být tolik? Bla bla bla. Jo, jasně, laboratoř v arkajských horách, že zkoušel nějaké experimenty. Říkám, plán to byl hezký, byl zbraně, pak jak to začal všechno mutovat a nakažilo ty lidi prostě. Jo, teď to vidíme, v přímém přenosu. To bylo i v nějakém tom seriálu, že to prostě spali do huby. Když se řekne to spali do huby, tak člověka napadá úplně nějaká uchylná věc, buví, co to není, neprovozují za praktiky. Ne tyhle praktiky, prosím vás, úplně jiný, jedná se o Resident Evil, takže ve vší slušnosti. Jsi v pořádku? Co pane, víš, co se právě stalo? Nebo to zase... Nebo ono je možný, že to Kristě s Ivou neviděli, že právě, že to bylo za těma, že oni byli ještě za těma dveřma, ale nám to ukázali jako hráči, právě možná oni to neviděli. No nekoukejte tak blbě, za chvíli půjde po vás. Ale stejně, oni věděli, jak udělat sympatickou postavu. Takže prostě zamiluje to během chvíle. No a pic a nazdar. No co se to právě sakra stalo? Jo, nehybuj se jako zombici, co jsem viděl, na tohle je jiný případ trošku. Je to vždycky podobný, jako na stejné bázi, na stejném začátku, a něco je tam vždycky kropet jiný. Já jsem tady, bysme pohnout. Přesto jen říkat to jasně, že ti to tak šlo. Zase, že mi tady zimnul zlozvyk. Říkat jasně při překladání. Musíme se dostat do toho domu. Blablabla. Pak máme lepší možnost s ním bojovat, jasně. Teď si to vezmu já. Ještě já kam? A co to znamená? Nechci vědět, co to znamená. Mě to úplně... Jasně, dva lidi by to mohli vykopnout. Jo, neříkej to jasně. A bude to dobrý, jo? Bude to dobrý. Hups. Já doufám, že tady nechci jít hned první půl hodině, protože se pošupala nějak rychleji, než jsem měla původně v plánu. To já tím, že běhám, no. Třeba tak chodí hrozně pomalu. Je, tak jak pak to rozdělíme? Jo, to se vezmu já. Co to je tam další?
Aspoň nám může někdy zachránit záda. Výhoda, že nám může zachránit záda. Nevýhoda, že musíme taky dát bacha, aby nezabil jí. Co to bylo? Bla bla bla. Ašvor, to jsem metek jeden blundatej. Známe, Resident Evil Code Veronika. No známe, někdo možná ne, tak říkám, klidně se na to koukněte. Proč mám pocit, že bych byla v zoologické zahradě. Nevím proč. Taková sahara prostě, no. Toto mám tak na hlas, tak jsem se trošku lekl, ale pak jak moc ne. Tak buď je to nějaká africká řeč, nebo to není řeč vůbec. Počkej chvíli, není to. Bohužel jo, ale nemůžu nic dělat. Jo. Počkejte, počkejte. Jak to potřebuje něco toho? Najít! Jo, takže to jsou nějaký majiny. Jo. To je nějaký prečlověk, co je v obětí typu dvě plaga. Jo, to už jsem viděl v Resident Evil v nějakém filmu. Ježiš, ne. Je to tady. Jak se mi tam nechce, ale co mi zbývá. Měli bychom se zabarikádovat. Jo, hodem. Puš. Ty bogo, tohle nebude jen tak. Tak teď jsem si to následně pěkně zavařila. No tak tlač. Já vím, help, help. Co se ti řekne, help. Kirk, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now. Roger that. Just sit tight. I'm on my way. Did you hear that, Sheva? Jsem na cestě, tak dělej. Juhu, dostal jsem se dál. Teda aspoň když myslím. Maria, zase tohle z toho. Dying! Umírám já. Ježi, čím se to dělá? Díky! Tohle je špatný. Nevím vůbec kam běžím, vůbec nevím co dál, protože jsem nechci netušila, že to, že se dostanu až sem.
do háje. Schody, schody. To nebyl možná úplně nejlepší nápad. To nebyl zrovna nejlepší nápad. Děj. Nebo jenom stačilo zůstat prostě naživu. Prostě mě úplně nějak nejde. There's just no end to them. We've got to hold out till Kirk gets here. Takže to musíme udržet, než se sám Kirk dostane. No tak to si dělají, ale... Pořád mi zbývá příliš mnoho minut. Já vím, že jsme měli být opatrný, ale co já si můžu? Jump down. Ježmarja. No, ty mi nezbývá jiná možnost, než to udělat takhle. Ale kde je ten blbec? Co na tom nejlepší je to zadara. Ježišmarja. Jo, držíme se, dobrý. Jen vydržte. Proč to tomu blbovi trvá tak dlouho? Musíme hlavně pořád mizet a prostě to udržet. Tady se do toho jakože nějak zahrajete. Tak to jako asi není tak špatný, ne? Co, máme čekat dál? Už já ho zabiju asi brzo. Good. Já myslím, že chcípnu a ono, ne? Krejte se! Co zás? Aha. Mně je dobrý, já to zás, že nějaké blbost půjde po nás. Neříkám, kdyby se do toho člověk zahrál, tak by to jako nebylo zase tak špatný. To je kolik já už udělám horší her. Žádný endgame. Ne. Ještě mám trošku, tak proč nejít dál?
Yeah. Who are you? You can thank me later. Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team to go in. Hurry to the deal coordinates. Dobrze. Roger that. I'm going on ahead. We'll meet up there. Že se projít tým Alpha blíže. No tak šijo, šijo, co tak? Aspoň, že nás vede. Co? To už jsme právě skončili, to už je to zase na mě. No, tak asi dolů, no. A zase nějak to hrozně uteklo. To jsem ani netušila, že ta pětka nakonec bude tak bude lepší, než jsem čekala. No, se musí to dál nepovede. Právě proto taky nešlo za náma. Aha. A já ready. To je špatně, že jsem toho ready, to je, že se máme připravit zase na další boj asi. Ajajaj. Come on. Okay. You grab it. Okay. A mě tu ten Resident Evil moc jak, nějak jako netáh, abych přiznala. Takhle si aspoň člověk může předtím vyzkoušet, když by si to jako chtěl koupit, ale já říkám fakt bylo, že nemusím. Tak jo, honem, honem. Neříkejte mi, že teď budu narazit. A co se tam nedostaneme? No, to jsem já fakt dobrý věděl. Ironicky. Teď střílim. Teď si připadám hrozně rasistický. Pomoc, proč? To je asi blbý, ne? Já za to nemůžu, jsem v Africe, tak co asi čekám? No, sláva. Co je? Ten zakrvá zase. Je! No tak, same old. Co to sem pořád lezou? Nejbys mi vypadnout. Jedu sem další. Tudy? Pak nevím, asi kdy to bude úplně jedno. No jasně, to jsem vůbec nečekala. Pravda, až. Děkuju, bezva. Ale toho už bezva není. Díky. Někam jdu, teď už je fakticky jedno kam. Samozřejmě z druhé strany, tak zpátky. A to by bylo od Resident Evil 5 tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.